chvíli zjistíme, co se na nás paní Petáková nachystala v příkladu 86. FQ ve cvičení 164. No tak tohle to není. Je to tohle. Kotangens na druhou x dx. Tak nevím, jak byl tangens, teďka je kotangens. To znamená v podstatě derivace nějakých těch základních kognitivních funkcí tady máme už ve dvou cvičeních, v příkladech po sobě. U G už to bude úplně jinak. A tohle F. Tak to bude dělat úplně stejně jako jo, jako E. Integrál ze kos na druhou x se na druhou x dx integrál z 1 minus se na druhou x se na druhou x dx se rovná integrál z 1 lomeno se na druhou x je minus žádný arcus tangens, nevypadá jinak. Cotangens x minus x. To byl plus tangens. No a kontrola. Řešení. A je to tak, teda až na konstantu. A můžeme jít na to.